večer, vážení rodiče. Já vás všechny tady vítám, prarodiče, sourozence a ostatní. Přišli jste na divadelní improvizaci. Já se zeptám, kolik z vás ví, co toto slovo znamená? Kdo už to někdy slyšel, případně viděl, případně zažil na vlastní kůži? Dobře, moc vás neví. O to možná víc, budete překvapení. U nás nemá pořád. To jsme rádi. Výborně. Já chci pochválit ty z vás, kteří se nezalekli toho, že vás dneska večer budeme potřebovat, že budete vystupovat s námi. Doufám, že vás děti na to připravili a že mezi váma najít ty dobrovolníky, které tady na pódiu budou potřebovat. Takže, než pozvu důležité herce dnešního večera, takže bych vám chtěla kromě sebe, která budou jakože rozhodčí, představit vám pomocné rozhodčí. Tady máš tady Elišku. Eliška v zeleném týmu, Martinek je v červeném týmu. Za chvíličku si pozveme první týmu. Ještě teda jsou nějací rodiče opustilci, tak pojďte za náma. A aby jsme tady trochu odbourali ty ledy, které já nějak jako tuším, že tady jsou, tak já bych vás chtěla poprosit. Ledy, ano, pojďte mi říct, až od toho odstartuju, vaše jméno na hlas. Vaše křestní jméno, ať se lépe poznáme, ať nám tady spolu dobře, ať se nestydíte. Takže 3, 2, 1. Ano! Výborně, děkuji vám, tak jsem si to představovala. A teďka už jsme připraveni na to pozvat náš první tým, na první disciplínu, která se jmenuje Rozstřetí. Přivítejte, prosím vás, červený tým. Toto sousoší, co vám připomíná, kde by asi se mohli nacházet. Všichni mi nějaké prostředí, kdyby zhruba jste si představovali, že by tyto lidé se mohli nacházet. Nebojte se jim to osolit. Zoologické a všechno. Zoologická, výborně. Ještě nějaký návrh? Hřiště, výborně. Ještě někdo? Výborně. Takže budeme červeným týmem, budeme v zoologické. Jo! V zoologické zahradě. Danielko, co jsi? Šelma, která žlabe. Aničko? Jsem žirafa, která se naklání. Sofinko? Jsem paní, co krmí slonu. Haničko? Jsem senou. Emičko? Kobra. Ještě jednou? Jsem kobra. Tádo? Jsem pán, který mu spadlo pití, tak si ho podává. Šimonku? Pán, který si fotí kozmu. Kumičku? Jsem otíček. A Agátka? Jsem slon, co mlátí toho chovatele kohotem. Děkujeme! Prosím, zapamatujte výkony našich soutěžících, protože teď přijde zelený tým. A potom to vystoupení budeme hodnotit, který z nich byl originálnější a vtipnější. Takže přivítejte zelený tým! Teď už víte, jak na to, takže kdo má nápad, kde by se mohli nacházet? Nádraží. Nádraží, děkuju. Závody, výborně. A třetí? Jezdící schody. Zástupky je vás nešetřím. Pojďme na jezdící schody. Ne, prosím. Jsem paní, která právě zvedá tašku, protože jí upadla. Kájo? Jsem paní, která přikopla a spadla na zem. Maruško? Jsem paní, která právě zvedá jezdící schody. A Hladko? Já jsem dítě, které skočí z těch schodů. Hejku?
Já jsem taška, kterou tam někdo zapomněl. Esterko? Já jsem nějaký dítě, který se snaží jít nahoru a jede to dolů. Jačko? Jsem pes, který to tam někdo nechal. Májo? Jsem jezdící schody. Já věřím, že jste si vybrali jeden tým a bez ohledu na to, kde jsou vaši děti. A teď vás poprosím, abyste zvedli kartičku, který tým se vám líbil více. Zvedněte na nás do vstupu a vidíme, kdo byl vtipnější. Nebojte se, my umíme prohrávat. Takže žádný strach. Tak co myslíte, kluci rozhodčí, jak to vypadá? Já to vidím. Dáme zelený. Takže Elinko, prosím, přijďte nám tady na skore zelený lísteček. Děkuji vám moc. Druhá disciplína se jmenuje slova. Na tuhle disciplínu teda, už jsme se rozehřáli, poznali, už viděli, že se usmíváte, budu potřebovat dva dobrovolníky z vašich řád. Poprosím někoho hrozně šikovného, úžasného, nenechte nás v tom, pojďte, nebojte se, nenechte to na děti, i když se těší na rodiče, případně na učitele, tak co, odhlásí někdo? Děkuju. A ještě jednou potřebujeme tady nějakému. Děkuju moc krát, pánové. Výborně, děti si stoupnou před jednoho z vás. A teď bude vystoupení, které poprosím. Začnete tím, že řeknete jedno slovo, jedno jediné slovo. Dítě řekne druhé slovo. Vy na to budete reagovat další slovo a takhle společně složíte větu, nebo souvětí, nebo několik vět. Jo, vidíme, jak to půjde. Já bych řekla, jestli můžeme, začneme červenýma. Je to možný? Takže poprosím, pane Bysíku, první slovo. Kalendář. Je. Prázdný. Ale protože. Už. Není. Býval. Černobílý. Nový. Neměl. Papuče. A taky ne. To tež zelené, ty moje si můžu poprosit. První slovo. Žába. Byla. Fialová. Aha. Vypila. Modrou. Tušku. My zase s rodiči a paní učitelka Vědaš mi zhodnotíme, kdo se nám líbil víc, kdo byl lepší, jestli zelený nebo červený. Tak ukažte nám ty kartičky. Tak, my už to hodnotíme, už se naším bystrým zrákem díváme, tak to bude těžké. Já myslím, že tak jako úplně Neuplácet. No, jo, tak dáme červený, manželý, tady moc, výborně. Čeká nás třetí předposlední disciplína, která se jmenuje autobus. My teďka v tuto chvíli sem nanosíme židličky, protože jak víte, tak v autobuse sedíme. A zase vás hned zapojíme do hry.
jak budou rozpoložení, v jaké náladě do toho autobusu přijdou. Jako první přijde řidič. Jakého řidiče byste chtěli vidět? Jaký má řidič být? Veselý řidič, Táro, pojď na to. Jo, dali jsme góla! Řídí? Už jede? Tak přivítáme druhého cestující. Jaký má být druhý cestující? Jak se jmenuje? Unavený. Unavený, výborně. Tak unavený, pojďka. To je dneska den. Vidíte, že se nám emoce šíří. Tak, jaký bude třetí cestující? Naštvaný. Naštvaný, tak třetí cestující, pojď být naštvaný. On si začal jako. Co dáš? Aha, co děláš? A co mě boucháš? Šíří celý autobus, zjedníme to. Další cestující, základ smíchu. Základ smíchu bude mít. Ježiši, to byl dobrý for. Další cestující smutný. Smutný, už jsme neměli smutného. Pojďme do smutného. Ještě někdo? Smutný, jo? Smutný. Tam ty zase morče. Někdo. Je babička. A poslední emoce. Tak budeš mít velkou bolest. Zraní, velkou bolest. Pojď na to. Výborně, výborně. Tak a úplně to stejné bude následovat se zeleným hříbem, akorát budeme vymýšlet jiné emoce, které jsme ještě neviděli, jak to byli o to těžší, jo? Takže přichází řidič, jaký bude řidič? Slepý. Opilý, to my umíme. Opilý řidič. Je mi líto zeleného týmu. Takže kdo bude
dovolíte a vy budete povídat příběh, nebo vtip, nebo pohádku, nebo cokoliv, co vás napadne. A děti za vámi budou rukama ukazovat to, co vy vyprávíte. Takže si to myslete, že se píše nějakého tatíka. To zvládnete. Jedna věta stačí. Tak zástupci červený kartuce. Červený by zůstane tady, Hančku, zůstane tady. Zelený. Obejděte ještě si tam, nebojte se, pojďte. Tak, a vy si ruce dejte prosím na zadek. Tak, výborně, teď to bude věrné. Bude to věrné? Tak jestli kulace dětí. Tak. Moni, musíte provléct ty ruce. Tak no. Bezvadný. Tak já se těším na začátek příběhu paní Kusíkové. Byl jednou jeden stromeček. Na stromečku Domeček. pod stromečkem dáreček. V dárečku domeček. V domečku panenka. Která ležela v posteli a četla si knížku. Na procházce vidím stromy, zvířátka, sbírali různé ahorky, borůvky a svítilo jim u toho krásně sluníčko. Kteří se zapojili, děkujeme těm, kteří si to s námi užili. A teď jsem zvědavá na vaši poslední kartičku. Nebojte se, podle pravdy, my jsme už vyhráli dávno. I když nevyhraje červený nebo zelený, my jsme překonali, se dostali, že jsme tady se před vás postavili a užili jsme si to. Děkujeme za to. A teď kartičky nahoru. No zelený. No, to je jasný.